Magda, Peter Hasiś, 77, Matuszenko, Daniel. Hlavním vzpětem 78 nastupuje Jan Lukáš. V číslo 85 Mareček Petr. V číslo 87 Číhal Robin. V číslo 89 Štapa Jana. V číslo
Čas 8.53, první bránku hostujícího týmu HC Zubu Přerov, včera hráč s číslem 33, asistence na hráč číslem 8. Minutový osobní test za zásadní otázky a proti hudba.